Vědci natočili doposud nejdelšího živočicha na Zemi. Nový rod řas dostal jméno po Ostravě. Vědci z Olomouce díky novému přípravku zvýšili výnosy zeleniny a výbuchy atomových bomb umožnili vědcům určit věk největší ryby světa. Zdravím vás, přátelé, já jsem Farky a tohle jsou úterní zprávy TIP, týdenní informační přehled, ve kterém se společně podíváme na ty nejzajímavější události, které se odehrály během minulého týdne. Tak pojďme na to. Velice zajímavý úkaz se naskytl výzkumníkům ze Šmírova oceánského institutu. Na kameru zachytili živočicha připomínajícího obrovskou plovoucí strunu. Šlo nejspíš o nejdelší zdokumentovanou měchýřovku hroznovou z rodu turbíšů. Výzkumníci ze záznamu odhadli, že vnější kruh tvora měřil asi 47 metrů, celková délka je pak odhadována na 120 metrů. Přesnější údaje ale získají až měřením na pevnině. Zmíněných 120 metrů je nicméně největší dosud zaznamenaná a potvrzená délka jakéhokoliv organismu na Zemi. Hlubinný výzkum oceánských živočichů probíhal v kaňonu u pobřeží Ningalů v západní Austrálii. Tento mořský tvor, který je příbuzný medúzám, byl zachycen při lovu. Nejedná se však o jednoho tvora, ale jde o kolonii tvořenou tisíci malými organismy, které spolu spolupracují. Měchýřovka je vlastně jakási kolonie specializovaných orgánů, organismů, které jsou na sobě závislé. Jsou propojeny a mohou přežít pouze v celku. Kolonii pojí centrální stvol, na jehož vrcholu je vzdušný vak, zajišťující vznášení, který nasává nebo vypouští vzduch. V prvním případě turbíš stoupá, ve druhém pak klesá. Dokáže se přitom potápět do značných až několika kilometrových hloubek, protože má hydroskeletické tělo napuštěné vodou, které vyrovnává okolní tlak. Jedna specializovaná skupina kolonů, tvořící tělo měchýřovky, je schopná kořist ulovit, zatímco zbytek těla ji pozře a živiny distribuje celému tělu. Turbíš je dravý a kořist, kterou je plankton, láká bioluminescencí, tedy vyzařováním světla, a ochromuje nebo usmrcuje žhavými chapadly sjedem, který může být nebezpečný i člověku. Výzkumníci ze Šmírova oceánského institutu zrovna dokončili měsíční expedici, během níž provedli 20 ponorů. Je možné, že tato výprava by mohla vyústit v objev až 30 nových mořských živočichů žijících v oceánských hlubinách, čeká se pouze na laboratorní výsledky. Jméno po Ostravě nese nový rod řas, který objevila mladá litevská vědkyně Dovile Barsité z katedry biologie a ekologie Přírodovědecké fakulty Ostravské univerzity. Řasy popsala díky vzorku, který našla na Heřmanické haldě v Ostravě a pojmenovala je Ostrava Monas. Ženě se povedlo izolovat zelenou bičíkatou řasu, která je příbuzná s druhem, jenž byl nalezen a popsán v roce 1966 v kyselé půdě na Novém Zélandu. Nový rod zahrnuje tři druhy řas. Ostrava Monas chlorostelata, známý z Nového Zélandu a Ostravy, obývá kyselá suchozemská stanoviště. Zástupce fakulty Stanislav Janalík navíc připomněl, že ostravské haldy jsou dlouhodobě vyhledávaným místem pro studium biodiverzity. Výzkum pracovníků katedry biologie a ekologie, která patří k předním pracovištím přírodovědecké fakulty, se zaměřuje na studium rozmanitosti a evoluce života na různých škálách, od genů přes organismy až po společenstva. Přibližně před rokem se vědci po celém světě spojili, aby vytvořili vůbec první snímek černé díry. Z této spolupráce, nazvané Event Horizon Telescope, nyní vzešel další pozoruhodný snímek. Před třemi roky, v dubnu 2017, zaznamenal stejný tým tzv. Blazar. Tímto termínem se označuje jádro galaxie, jehož výtrysk plazmy směřuje směrem k Zemi. Astronomové považují za toto jádro supermasivní černou díru. Pro astrofyziky je pochopení těchto výtrysků klíčové, mohou díky tomu lépe poznat vývoj vesmíru a odpovědět na klíčové otázky vědy. Jednou z metod, jak tyto jevy pozorovat, je tzv. Interferometrie. Ta kombinuje světlo ze dvou nebo více dalekohledů, díky čemuž je možné vidět objekty s takovým rozlišením, jakého by dosáhly zrcadla nebo antény o průměru několika stovek metrů. Nejslavnějším výsledkem interferometrie je výše zmíněné pozorování černé díry M87. Ale tehdejší pozorování přineslo i další poznatky, které vědci několik let zpracovávali a publikovali je teprve nyní. Blazar 3C279, který leží v galaxii 3C279, 5 miliard světelných let daleko od Země, od té doby astrofyzici zkoumali vícekrát, mohli tedy pozorovat změny, které na ně probíhají. Pozoruhodné bylo, že tyto výtrysky se pohybovaly zdánlivě nesmírně rychle, 15x až 20x rychleji než světlo.
Na tento paradox už upozornili před rokem vědci, kteří studovali jiné výtrysky hmoty z černé díry, vytvářející záblesky záření gamma. Podle nich mohou skutečně překročit rychlost světla v obklopujícím plynném obalu, aniž by tím byla porušena Einsteinova teorie relativity. Autor tohoto výzkumu John Hakila prohlásil, že dobrým způsobem, jak si toto šíření superluminálních výtrysků představit, je když osoba na jedné straně jezera hodí plochý kámen po vodní hladině a ten bude dělat žabky směrem k osobě na druhé straně jezera. Jak se bude kámen odrážet, bude čeřit vodu a vytvářet vlny. Osoba na druhé straně však uvidí vlny vytvořené při posledním skoku, až později k němu dorazí vlny z prvních doteků hladiny. Tyto výtrysky se tedy pouze pohybují rychleji než světlo skrze prostředí, oproti světlu ve vákuu jsou stále pomalejší. Jde ale především o první snímek, který ukazuje spojitost výtrysků od pólů černé díry s akrečním diskem materiálu, který si teprve přitahuje k sobě. To astronomům konečně může poskytnout potřebné znalosti k tomu, aby mohli říci, proč třeba naše supermasivní černá díra A-Star nemá žádné výtrysky a řada jiných ano. O 5 až 10% zvyšuje výnosy hydroponicky pěstované plodové zeleniny speciální přípravek, který vyvinuli vědci z centra regionu Haná pro biotechnologický a zemědělský výzkum v Olomouci. Preparát je odvozený od rostlinných hormonů cytokininu a byl pojmenován VegetUp. Dle autorů projektu navyšuje přípravek produkci plodové zeleniny a současně oddaluje stárnutí rostlin, takže ty mohou plodit rovnoměrněji po celou dobu své vegetace. Zároveň rostlinám pomáhá i lépe zvládat tepelní výkyvy. Nový preparát už získal registraci Ústředního kontrolního a zkušebního ústavu zemědělského. Pod názvem VegetUp byl zařazen do databáze hnojiv a pomocných přípravků pro hydroponické pěstování, tedy pěstování bez půdy, které je v posledních letech v rozmachu. Roztoku je potřeba jen velmi malé množství, takže vědci jsou schopni ho připravovat pro zájemce z řad pěstitelů sami. Doporučené ředění je v jednotkách mililitrů na 10 000 litrů zálivky. Odborníci uvedli, že o žádné podobné látce na trhu neví a případní zájemci se na ně mohou klidně obrátit. V sousedním hvězdném systému, který je vzdálený pouze 66,5 světelných let od nás, se astronomům nedávno podařilo objevit svět, který se v mnohem podobá naší Zemi. Skalnatá planeta obíhající červeného trpaslíka se může pro vědce stát cenným výzkumným cílem. Dle odborníků jsou totiž skalnaté planety obtížně měřitelné a těžko charakterizovatelné. K výzkumu totiž vědci potřebují, aby planety byly kolem dostatečně jasné hvězdy a bylo tak možné jejich bližší pozorování. Objev planety s označením GE1252b, která obíhá červeného trpaslíka, je unikátní tím, že planeta je velice blízko a tedy dobře pozorovatelná. Vědci zjistili, že planeta je přibližně 1,2x větší než Země a hmotnost má téměř dvojnásobnou. Červený trpaslík, kterého obíhá, je drobná hvězda ani ne poloviční velikosti Slunce. Jeden den na této planetě trvá pozemských 12,4 hodiny, avšak život byste zde hledali marně. Předpokládá se, že vlivem záření blízké hvězdy přišla planeta o svou atmosféru. Ve vzdálenosti pouhých 66,5 světelných let je systém v tak malé vzdálenosti, že hvězda je dostatečně jasná pro výše zmíněná pozorování. Tento červený trpaslík je navíc neobvykle klidný, což dále usnadňuje vědcům práci. Nyní tak budou planetu zkoumat s cílem dozvědět se více o existenci a vzniku skalnatých planet o velikosti Země. I přes velké znalosti exoplanet je však stále mnohé, co zůstalo nezodpovězeno, a proto vědci hledají blízké planety, které by byly vhodné k výzkumu. A máme tu poslední zprávu. Vědci zveřejnili rozsáhlou studii, ve které se zabývali výzkumem stáří největší ryby na světě, žraloka velrybího. Tento výzkum, který vědci provedli s cílem tohoto mořského tvora ochránit před vyhynutím, se jim podařilo realizovat prostředím velice zvláštních dat. Využili k tomu totiž množství izotopů z testů jaderných zbraní, které světové velmoci v oceánech realizovaly během období studené války. Z výsledků studie vyplývá, že klíčovým prvkem pro určení věku těchto obrovských žraloků byl izotop uhlíku 14. Po sérii testů atomových bomb, které prováděly Spojené státy, Sovětský svaz, Velká Británie, Francie a Čína na mnoha místech naší planety, se totiž v atmosféře množství tohoto izotopu zdvojnásobilo. V průběhu desetiletí tyto izotopy absorbovala prakticky každá živá bytost na Zemi, včetně obřích žraloků velrybích. Kromě škodlivých vlivů je však tento izotop velice přesnými hodinami, s jejichž pomocí lze určit stáří převážně velkých zvířat. Platí totiž pravidlo, že čím starší tvor, tím méně má v těle izotopu uhlíku 14.
Podle předchozích výzkumů je známo, že u složitějších organismů se uhlík 14 ukládá zejména v kostech. Díky tomu jsou vědci schopni určit periodicitu, v níž se tyto izotopy rozpadají, a tedy i stáří daného organismu. Vědci proto využili dva uhynulé exempláře tohoto žraloka, aby získali vzorky jejich obratlů, které obsahují největší množství izotopů. Tyto exempláře byly uchované pro výzkumné účely v Pakistánu a na Tajvanu. Podle množství izotopů by se absolutní délka života těchto tvorů mohla pohybovat v rozmezí 100 až 150 let. Díky přesnému odhadnutí věku těchto živočichů dokáží vědci poskytnout přesnější informace o tom, jak dobře se populaci daří a zda je možné povolit jakýkoliv rybolov. Žraloci velrybích dorůstají délky 18 metrů a v průměru váží okolo 20 tun i přesto, že se živí převážně planktonem. Dámy a pánové, vážení diváci, doufám, že se vám dnešní zprávy líbily. Pokud ano, tak mě můžete podpořit a podpořit i tenhle ten pořad tím, že sem dáte like, odběr, napíšete mi něco pěkného do komentářů, jaká třeba zpráva z dneška se vám líbila nejvíc, a video můžete taky sdílnout, a nebo se můžete podívat taky na můj Patreon. Všechny důležité odkazy jsou dole v popisku. Tak já jsem Parky a těším se na vás zase u nějakého dalšího videa. Čau.